Čau lidi, já jsem Karel. Čau lidi, já jsem Dominik. Dneska tady poděkování Za 700 odběratelů. A tohle video je zároveň informačka i zároveň poděkování, takže jsme vám chtěli hrozně poděkovat za těch 700 odběratelů. Pak si toho hrozně moc vážíme. Fakt díky moc. A další informace je, že budeme možná na akci, která je pro začínající youtubery. Bude to zadarmo, bude to v Praze a budeme tam mít vlastní program. Možná, že tam budeme, pokud nám potvrdí účast, tak jo. A bude mít svůj vlastní program a nějaké informace o tom máte v popisku videa, takže tam koukněte. A další informace jsme vám chtěli říct, že když teda překonáme hranici 1000 odběrů, tak nás Bára Třísková, která je zároveň za kamerou, pozdrav. Čau les! Co nás udělá? Ostříhá nás oba dva! Jo, ostříhá nás, takže já nevím, možná nás vezme do hola, dejte se překonat. To necháte na mě! No, necháme to asi na Báře, prostě nic, prostě bude kamera, žádný zrcadlo, prostě Bára nás bude střihat, prostě jako nůžky, Takže prostě naše smrt, takhle byste jo, to prostě, pak uvidíte, prostě, ty vole, já se už na to těším. Jo, no. Fakt vám moc děkuji za těch 700 odběratelů ještě jednou. A moc. bude ještě teda speciál za těch 700 odběratelů, tohle je jen taková děkovačka, ale za těch 1000 odběratelů na to se celkem těším, pokud toho dosáhneme. Já se na to těším, i netěším, no, přesně. Ale no a tohle by byl asi konec videa, takže zatím čus!